Ahoj všichni, je vánoční čas a blíží se konec roku 2022, takže je čas bilancovat. Rok 2022 zůstane v našich vzpomínkách jako rok, kdy Putin vytáhl z tanky na Kyjev, bombardoval celou Ukrajinu, včetně bomb pár kilometrů od slovenských hranic a zneužil proti nám v Evropě naši závislost na plynu. Tím, že nám vypnul kohoutky a šokově zdražil energie. Vstoupí ale také do dějin jako rok, kdy se Češi semkli a projevili rekordní solidaritu k lidem zasaženým válkou. Sedmnáctého prosince to bylo právě rok, což jsme jako první pirátská strana na světě ve vládě. Pamatujete? Před rokem jsme podepsali koaliční smlouvu a před rokem prezident jmenoval vládu, včetně Honzy Lipavského, který se stal ministrem zahraničí. Navzdory obrovskému tlaku ze všech stran jsme tehdy vyjednali, aby byl i on ve vládě. Ivan Bartoš se stal vicepremiérem, aby řešil digitalizaci a regiony, a Michal Šalamoun začal šéfovat legislativní radě vlády a pracovat na omezení zbytečné byrokracie. Do roku 2022 jsme vstupovali s tím, že nám hrozí velký malér s cenami elektřiny. Když jsem si v září 2021 dělal rešerši, bylo mi jasné, že Rusko manipuluje s cenami plynu, ale nevěděli jsme proč. Bohužel jsem byl tehdy jediný v diskuzi, kdo to otevřeně pojmenoval, zatímco minulá vláda to házela na ekology, ze kterých dělala zástupný terč. Protože celá ta dneska situace rostoucích cen je způsobená prostě příliš zelenou doktrínou. Podle mě tady nezazněla ještě jedna důležitá věc, protože tady se ze všeho viní jakási zelená ideologie. Tady nezaznělo, že jeden z klíčových vlivů na zdražení cen elektřiny je vlastně množství plynu v zásobnicích v rámci Evropy a v důsledku toho, že Rusko přesměrovalo část dodávek, které šly do Evropy, tak je přesměrovali do Číny. Ta cena emisních povolenek se podílí na ceně asi z jedné desetiny, takže rozhodně to není tak, že by emisní povolenky jediné stály za tím zdražování, ještě tento důležitý faktor. Ceny energií rostly takovým tempem, že jsme jako Piráti navrhli vyplatit pomocí šeku každé domácnosti bonus na energie, aby stát snížil ceny energie tím, že lidem vrátí část daní, vybraných navíc. Ministr Síkela tento plán odmítl, aby ho po 4 měsících předložil jako vládní pod názvem úsporný tarif. Hlavně, že to dobře dopadlo a ty peníze se vrátily do peněženek lidí. Do toho jsme se vyrovnávali s končícím covidem, což šlo dobře, protože lidé byli vesměs naočkovaní. Úspěšně jsme to zvládli navzdory populistické opozici, která zablokovala parlament a strašila příchodem covidové diktatury, což se nestalo. Rok 2022 byl rok 3 velkých křižovatek. V únoru bylo jasné, že se něco děje. Ministr zahraničí Lipavský jel ještě těsně před vypuknutím války vyjádřit podporu Ukrajině. Zatímco prezident Zeman varování před invazí zpochybňoval a zastával se Putina. Zásadní moment přišel 24. února, kdy ruská armáda na Putinův rozkaz napadla Ukrajinu. Mnoho z nás si dělalo starosti, jaké hrozí nebezpečí i Česku a jaké důsledky válka přinese. To byla první velká křižovatka. Češi byli mezi prvními, kdo invazi odsoudil. Němci lavírovali, protože měli těsné ruské vazby. Třeba bývalý premiér sociální demokrat Schröder byl do května v čele dozorčí rady Rosněftu. Ale nakonec se taky přidali. Civilizovaný svět uvalil na Rusko tvrdé sankce, které ho postupně začaly rozežírat zevnitř. A Češi se semkli. Vybrali jsme 4 miliardy korun na pomoc Ukrajině a postarali se o 415 tisíc uprchlíků, z nich přes 85% jsou ženy, děti a seniori. Ti utekli před bombardováním ze svých zničených domovů. Rád bych poděkoval všem jednotlivcům i organizacím, které se na této pomoci podílely. Zatímco Češi se semkli a vláda se jednoznačně postavila na stranu Ukrajiny, putinovská enkláva v Česku vůbec neodhadla závažnost situace a svým překrucováním pravdy ve prospěch agresora si udělala z ostudy kabát.
Nakonec si ale i oni samotní uvědomili, že jim těžko bude někdo věřit, když namísto české trikolory velebí tu ruskou. A od té doby se důležitá rozhodnutí hlasovala jednotně. Šponování cen loni na podzim, o kterém jsem mluvil na začátku, se ukázalo jako promyšlený tah Putina, aby držel jako rukojmí všechny Evropany závislé na jeho plynu. A to platilo i pro nás, protože za předchozí vlády se závislost výrazně prohloubila. Putinova válka tak lidem výrazně zdražila jak plyn, tak elektřinu, která se z něho vyrábí. Z naší strany byla reakce jasná. Český parlament schválil zákon o národních sankcích a Lipavský jako první Čech po 30 letech vystoupil na Radě bezpečnosti OSN a navrhl zřízení Mezinárodního tribunálu pro zločin agrese. Druhá křižovatka byla o rozhodnutí, jak lidem pomůžeme. To se týká každého z nás, abychom dopady války ustáli. Mohli jsme jít levicovou cestou a rozdělovat všechno všem, hlava nehlava, že by část lidí ani nezačala hledat úspory. Či se domluvit s Putinem, což vyzkoušeli v Maďarsku, a výsledkem byl jen vyprodaný benzín, dražší dovoz ropy a problémy s měnou. A nebo pravicovou cestou, tedy nedělat nic, a nechat rekordně zbohatnout vlastníky energetických firem. Naštěstí zvítězila zlatá střední cesta, tedy pomáhat, ale zodpovědně. Zůstala motivace šetřit a Češi tak opravdu snížili spotřebu o 16%, bez kterých bychom to nezvládli. A taky zůstala motivace instalovat soláry, který jsme nainstalovali přes 50 tisíc navíc a využili jsme na to dotace v hodnotě přes 14 miliard. Naše vláda rozdělila celkem 200 miliard korun na pomoc českým domácnostem a firmám s drahými energiemi. Průměrná rodina se dvěma dětmi ušetřila 19,5 tisíce korun díky bonusu na děti, úspornému tarifu a prominutí poplatku za obnovitelné zdroje. Díky českému předsednictví Radě EU jsme dali dohromady v rekordním čase základy pro zastropování cen energie v celé Evropské unii. Schválili jsme zastropování cen energií na příští rok pro domácnosti a malé či střední firmy, které může lidem odbourat až polovinu nákladů na elektřinu, které by jinak platili v příštím roce. Samozřejmě jsme navýšili důchody o 2,5 tisíce korun a co se nám zatím u konzervativních kolegů nepovedlo prosadit, je navýšení rodičovského příspěvku pro rodiny s malými dětmi, aspoň o tu inflaci, tedy o 45 tisíc korun. Tomu se však vrátíme hned v lednu, jakmile na to najdeme potřebné zdroje. Třetí zásadní křižovatkou bylo, kde na to vzít. Nakonec zvítězil pirátský návrh získat nové zdroje pro stát díky solidárnímu příspěvku energetických firem. Nápad, se kterým jsem přišel v květnu podle modelu z Velké Británie. Vycházeli jsme z principu, který považujeme za správný, že kdo na drahých energiích a válce nejvíce vydělává, má se také nejvíce podílet na úhradě jejich nákladů. Tuto středovou cestu jsme prosadili navzdory populistické opozici navázané na oligarchy, kteří chtěli daň nastavit jenom na jeden rok, aby se jí všichni miliardáři mohli pohodlně vyhnout. Ale to jsme nedopustili. To, že jsme získali nové zdroje, také znamenalo, že jsme zpomalili oproti předchozí vládě horečné tempo zadlužování státu o 45 miliard korun. Tedy každému občanovi včetně nemluvňat jsme ušetřili 4,5 tisíce, které bychom museli splácet v budoucnosti i z úroky. Ale vedle těch tří křižovatek chci zmínit ještě jednu důležitou věc. Nedávno mě na ulici zastavil jeden starší pán a říká mi, hlavně kvůli těm starostem nezapomeňte na ty dlouhodobé problémy. Na pozadí krize totiž také pracujeme právě na rozhýbání těchto dlouhodobě zaseknutých věcí. Za prvé konečně začalo zjednodušování státu. Zjednodušili jsme formuláře pro příspěvek na bydlení, Michal Šalomoun navrhl zrušit 20 zbytečných povinností a hlavně Ivan Bartoš rozjel agenturu pro digitalizaci, aby si dodavatelé nepsali zadání IT zakázek sami sobě na míru, a aby každý z nás ušetřil čas díky tomu, že si věci na úřadech vyřešíme z pohodlí domova. Za druhé důsledně prosazujeme řízení státu s čistým štítem. V létě jsme představili velký balíček 13 protikorupčních zákonů, které postupně schvalujeme,
protože korupce je jeden z největších problémů naší země, když zrovna není krize. A za třetí, řešíme tradiční liberální a pirátská témata. Prosadili jsme pirátské změny autorského zákona, nastartovali jsme nový přístup k návykovým látkám a regulaci konopí a předložili jsme do sněmovny zákon o manželství pro všechny. I když z hlasy od konzervativních kolegů ve vládě to nevypadá úplně růžově. Mrkněte se na náš web piratipracují.cz, kde najdete všechno pohromadě. Přeju vám všem požehnané Vánoce a nám všem také přeju, aby náš příští rok byl mírumilovnější a abychom v sobě našli odvahu dělat ta správná rozhodnutí, aby se nám do budoucna dařilo. Další reflektor bude v úterý 10. ledna odpoledne. Na viděnou.